Objevily se takový první problémy, jednak teda mě trošku pobolívají šlachy na obou nohách. Včera byl nádherný den, potkali jsme se s Reném Součkem, s poutníkem Oliverem, s Monikou Brídovou. Srandičky, srandičky, že? A byl jsem už pětkrát. Vlastně končí taková ta rozjuchaná doba návštěv a filozofických debat a ich bin jetzt in Österreich. Tak po troše toho hledání, klení, nadávání a zoufání si jsme to našli. Chléb, máslo. Došel jsem z Brna až do Salzburku. Also? Moc milé pohlazení tady v Unterettenbergu. S deštěm je to podobný jako ze stolicí. Jednou, dvakrát za den dobrý, ale může mi někdo říct, proč už po páté? Já jsem teď u jezera Majenze, 1865 metrů, nejvýše položené jezero na trati. Já se za chvíli do něj ponořím. Tričko s Václavem Havlem, jak si hrálo před několika momenty důležitou roli, že? Venku, jak vidíte, je úplně nádherně. Tak jsem si pořídil tady aspoň deštník za 5 Eček. Tohle je přesně taková ta učebnicová švýcarská krajinka. Největší, nejstrmější krpál, jaký jsem šel. Se vůbec nevyspal, protože od večera tady byla nějaká automobilová rally, tamhle dole v údolí. Jo, pak tam potom začal někdo řvat, pouštět hudba. No a teď je konečně klid, když bych mohl jako spát, jenže už je 7 ráno a potřebuji vyrazit na cestu, no takže super, tyjo, fakt jako luxus. Jak kousek ráje po těch pekelných dnech, co jsem prožíval. Jet de o. Tak psi jsou teda způsobnější. Včera Vion čekal před kostelem. Tady Barča za mnou přiběhla až do kostela. Škola, je tady hřiště, kostel, veškeré jako další služby, ale není tady obchod. Oproti Rakousku, to je, kde v každé dědince mají špár, je to docela kumšt tady nakoupit. Podívejte, co jsem ráno našel v mechu a kapradí. Pilgeräpfel. No vida, na větvi tady kousek před Montfaucon visela poutnická košile. A kouř jde od huby. Tak dnešní koupel v tomhle počasí považuju za hrdinství. Říkejte mi Kaminátor. Asi jeden z posledních náročných výstupů ve Středohoří. No, teď teda úpím, ale říkám si, jak na tenhle ten kopeček budu někde v rovinatým Gaskoňsku s pláčem vzpomínat. Protože tady mě fakt nikdo nevyhmátne. Ale, co to vidí oko mé modravé? Kerfur! Pohostinství u dobrých lidí, prostě večeři z vínka, nocleh, kdy vás štípali komáři a spolubydlící Harald chrápal jako správný viking. Skoro 7:30 večer 16. září, kostel ve Varér a já tady slavím 2000 kilometrů své pouti. Právě začal podzim. I'm just going to go Compostela. Saint-Jacques de Compostelle, or 1000 kilometers. So dear pilgrims, I wasn't satisfied with the pilgrimage near France and right now I'm in a holiday in Canada, yeah? Jeďže jak ty řeky tečou z Pyreneí, tak už to začíná mít zas takovej ten alpskej střih a to je ono. Rozumíte mu? Já ne. Je totiž v baskyčtině, jsem ve francouzském Baskicku. Takhle to dopadá s domácím jogurtem. V Saint-Jean-Pied-de-Port se mě podařilo dokoupit pončo, dokonce bezdomovec je tam pozval na snídaní, to mě trošku teda dojalo, musím říct. A je absolutně nejstrmější výstup celé pouť. Pic du Parla, přátelé, tamhle to vzadu. Atlantský oceán! Ondero, ty vole, ty jsi došel z Brna až k Atlantiku. 3. října, San Sebastian. Takhle já se tady žiju. Do we all live in a yellow submarine? My
Построим жёлтый пароход. To je ale odrzlá slepice. Tady mezi kafem a jabkem, podívejte na to, jak vyzobává drobky a... Takhle nějak vypadá poutnický podvod. Tak na večer, tady u vsi Vidiago, je to hodně dobrý průplach společně s větrem, no. Jsem zvědavý, kde dneska složím svoje staré 630-leté kosti. Za hodinu a půl je tma. A ono to nějak dopadne. Na vině byl jednak vítr, jeho porivy, které mě budily ze sna, ale hlavně bolest, ohromná bolest. Nedá se spát, nedá se s tím ležet pořádně, tak doufám, že to bude dobrý. Je ta pouť ve vážném ohrožení. Káva musí být, i kdyby na chleba nebylo. Ahoj, no ty seš teda hlídač. Ty seš hlídač, no. Ale těším se na alberge nebo prostě kamkoliv, kde zapluju a bude mi zas dobře. Tak krajina tady kousíček před Santiagem, asi 85 km, mi začíná připomínat rodné Třebíčsko a stejně jako dnešní nocleh mi připomínal nocleh na Mrákotíně, na Vysočině, jako bych se obloukem vracel těsně před cílem zpátky domů. Možná je v tom určitá symbolika, ale každopádně je to hezký. Října 8:12 a já jsem před katedrálou svatého Jakuba. Santiago de Compostela. Tak už si to pěkně štráduju po Camino Portugues směrem do 235 km vzdáleného Porta. Včerejšek v Santiagu byl nádherný, mrazivý, hluboký, bohužel taky smutný, protože umřela muzikantka, mladá holka, Jitka Šuranská, výborná houslistka, za kterou jsem dnes zapálil svíčku na poutnické mši. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Moje jméno je Karel Čáslavský a rád bych vás přivítal na dalším dílu pořadu Hledání ztraceného času. Nyní všichni poutníci jdou proti mě do Santiaga a já jediný kráčím směr Porto. Káva za 65 centů. Prší, je tma, nevím, kde budu spát, mám v nohách skoro 40 km, ale tenhle pohled na nádherně ozářený Ponte de Lima mi za to všechno stojí. Tělo povoluje, bolí mě nohy. Teď si užívám poslední okamžiky své dlouhé pouti z Čech až na konec světa. A rozhodl jsem se, že to nedojdu, nýbrž doběhnu. We are the champions.